třetí díl Giant Ligy Grand Prix Spoke.cz byl ve znamení velice rychlého závodu. Čas vítěze 1.07 hovoří jasnou řečí. Peloton se nepodařilo nikomu roztrhat. Jednotlivý úniky byly rychle vymazány a jednotlivý body se dělily tentokrát na páse, každý okruh 2 a 1 bod. Z vítězství se nakonec dnes radoval Jirka Nesveda. Druhé místo obsadil Marek Mixa a na třetím místě dojel Radek Bečka. Na startu jsme samozřejmě opět mohli vidět úřadujícího paralympijského vítěze a mistra světa Jiřího Ješka a poprvé se zde objevil po sezóně, po cyklokrosové sezóně Radomír Šimůnek, který má za sebou 14-denní soustředění ve Španělsku. Uvidíme ho i příští týden 11. května v Rakovníku. No a ceny dnes předával František Raboň, jezdí s týmu Quickstep a s tím si ještě uděláme rozhovor. Radek Bečka, Marek Mixa a dnešní vítěz Jirka Nesveda. Připomínám další závod 11. května, ne zde na Rapidu, ale v centru města Rakovníka. František Raboň, Omega Pharma Quickstep, se byl podívat na další díl Giant Ligy a předal i ceny jednotlivým vítězům kategorií, které zde byly. Feri, ty jsi se vrátil z okolo Turecka, ale těsně předtím si měl docela nešťastný pád. Jak dlouho byla ta rekonvalescence, jestli vůbec nějaká byla? Byla, bohužel docela dlouhá. Vůbec poprvé vlastně v kariéře jsem měl takhle těžký úraz, takže pak se zjistil, že jsem měl nějakou zlomeninu v koleně a nějak natažený, potrhaný vazy v koleně, takže původně to vypadalo, že si jenom odpočinu. Holení kosti i kotník, co jsme se původně obávali, že bude zlomený, tak to se neukázalo, ale to koleno bylo tak dlouho oteklý, že mě vlastně to zdrželo na nějakých 17 dní bez kola, takže pak jsem dal rychlý soustředění na Malorce 6 tréninku a odletěl jsem do Turecka vyzkoušet a zaplať pámbu, všechno funguje a koleno drží. Takže se dostáváš trošku, jako by se dalo říct, do pohody. Co tě čeká další etapák? Teď v neděli odlítám na okolo Kalifornie, kde už pro mě tohle bude hodně těžký závod z pohledu nominace vlastně na Tour de France, protože už před sezónou jsem měl Turecko a právě Kalifornie jako dva stěžení závody. Na Turecku abych udělal výsledek a na Kalifornii pro Levi Leibheimera pracoval a vlastně po případě se dostal do té nominace na Tour de France. Tím zraním se to trošičku zpozdilo, ale už teď v tom Turecku jsem se cítil natolik dobře, že věřím, že teď se ukážu v dobrém světle na Kalifornii a pak na těch dalších závodech a že snad se letos na tu objevím. Tam si říkal Levi Leibheimer, ten měl taky nějaký pád, je to tak? Ten měl taky, my jsme během asi týdne, 14 dnů, Tony Martin, já i Levi Leibheimer, jsme se polámali všichni s autama, bohužel srážky, takže se nějak dáváme dohromady a vlastně Tony Martin, ten už závodil včera, takže to taky vypadá, že je v pořádku a od Levi mám zprávy, že nějak trénuje a samozřejmě se uvidí, jestli Kalifornii bude schopný vyhrát, nebo jestli dostaneme víc šancí pro mě, ať tak nebo tak, tak to bude, buď budu pomáhat zkusit vyhrát pro něj, nebo samozřejmě, když to nepůjde, tak bych byl rád, kdybych se povedlo něco mně. Takže ať se daří a ať už tě nic takového nepotká. Děkuju.